Hezký den, jmenuji se Adéla a každý měsíc pro vás budu vybírat několik značek nebo výrobků, které jsou na Feedu nové a stojí za to, aby o nich maminky věděly. Vítám vás u prvního červnového dílu. Jdeme na to! Pokud právě vybíráte dětskou autosedačku, mohl by se vám hodit můj tip na sedačky AxKit. Sedačky AxKit jsou mi sympatické proto, že jsou vyvíjeny v souladu se skandinávskou filozofií. Ve Švédsku běžně děti jezdí proti směru jízdy až do 4 let, protože je to pro ně bezpečnější. A přesně to respektují tyto autosedačky a snaží se to prosadit i dále. Společnost byla založena dvěma švédskými odborníky v roce 2009 a od té doby stále klade důraz hlavně na bezpečnost, jednoduchost a pohodlí. Značka, která mě zaujala a sama ji doma používám, je značka Three Sprouts. Líbí se mi krásný design zvířátek, který zaujme určitě děti i dospělé. Vybrala jsem pro vás tyto tři produkty. Koš na prádlo, který je omyvatelný a když je plný, vezmete ho pouze za ucha a odnesete k pračce. Koš na hračky, který je tak velký, že by se do něj vešly i vaše ratolesti. Taška, která je na svačinu, je zároveň i termotaška a vy si o ní budete moci na konci tohoto videa zasoutěžit. Zajímají vás ekologické výrobky? Tak vás určitě zaujme značka Beaming Baby. Vyrábí plenky, kosmetiku a ubrousky prémiové kvality. Jsou velmi šetrné k dětské pokožce. Na ukázku jsem vybrala tyto plenky, které mají praktickou gumičku na zádech, elastické zapínání a jsou perfektně prodyšné a brání zapaření a jiným kožním problémům. Většinou se plenky v přírodě rozloží za 400 let, ovšem tyto se rozloží za 4 roky. Plenky disponují několika certifikacemi Nordic Ecolabel a Vegan a rodinná společnost, která tyto plenky vyrábí, daruje 10% ze zisku na charitu. Pokud hledáte něco vkusného a organického, doporučuji vám portugalskou značku Gloop. Používá jen ty nejlepší tkaniny, které jsou šetrné k životnímu prostředí. Krásný je také design, který je natištěn ingoustem na bázi vody, takže žádná chemie a nebezpečí pro miminko. Na ukázku jsem si pro vás připravila deku, kterou můžete použít zároveň i jako přebalovací podložku a mušelínovou plenku, která má také spoustu využití. Je vyrobena ze 100% čisté organické bavlny mušelínu, což je jedna z nejčistších, nejjednodušších a nejšetrnějších látek na světě. Jako poslední bych vám ráda představila českou značku Baby. Její výrobky mají veselý a originální design a zároveň se jednoduše používají. Ohřívače kojeneckých lahví umí i sterilizovat nebo vařit dětskou stravu. Odsávačky mléka jsou dvoufázové, vysoce výkonné a jednoduše se používají. A abychom vás pořád nelákali jenom na krásné výrobky, máme pro vás na závěr soutěž. Napište nám, jaká značka vás dnes zaujala a proč a odebírejte náš YouTube kanál. 14.7. vybereme jednoho z vás a tomu do jeho objednávky přibalíme tuto termotašku. Mějte se krásně a příště ahoj!